Dobrý večer, vážení diváci. Je čtvrtek, krátce po 8 hodině, takže samozřejmě čas na rozhovor s panem Kalouskem. No, jsou to spíš hovory dvou politických komentátorů. Dobrý večer, pane Kalousku. Dobrý večer a všechno nejlepší vašim divákům do celého roku. Nebude to rok úplně jednoduchý, ale když si zachováme rozvahu a lidskost, tak to jistě zvládneme. No, k tomu novému roku, to byly 30. výročí oslav České republiky, pozval premiér Fiala na večeři všechny dosavadní premiéry. Drtivá většina z nich přišla a mně se to gesto velmi líbilo. Musím říct, že to byl významný počin státnický, přispěl politické kultuře. A možná, že bychom ty narozeniny mohli využít k tomu, že bychom si trochu zabilancovali, kam jsme za těch 30 let došli, co se nám povedlo, co jsme zvorali. Tak já se chvíli povědat. Já se chytnu. Samozřejmě vám i divákům přeju všechno nejlepší do nového roku a jsem rád, že se po novém roce vidíme. Na tom posledním natáčení před koncem roku, tedy před Vánoci, jsme si říkali, že budeme hodný, tak uvidíme, jestli dneska budeme hodný. Dneska už nemusíme být tolik, ale při tom bilancování se přece... Tak první poznámka. Jo. Já si nejsem jist, jestli máme slavit vznik České republiky, protože si nejsem úplně jist, do dnešního dne si nejsem úplně jist, jestli bylo opravdu správný rozdělení Československa, jestli to bylo nezbytně nutné, jestli to bylo výsledek nějakých společenských pnutí, které byly tak silný, že rozhodnutí jednotlivce nebo kdo byl premiér tehdy nebo nebyl premiér, by na to nemělo žádný vliv. A nebo jestli to bylo selhání Vladimíra Mečera a Václava Klause. Já si myslím, že to byl prostě nezbytný vývoj. Možná se pletu. Všichni na tu republiku nostalgicky vzpomínáme, konec konců Československo bylo půl života mojí vlastí. A málo koho z nás těšilo, že jsme se rozpadli. Ale já si myslím, že ta touha, ta emancipační touha Slováků po té jejich skutečné suverenitě, po tom, jak říkal Jáno Černogurský, že chtějí mít tu stoličku v Evropské unii, že ta byla tak veliká, že snaha o udržení toho státu by oba dva ty národy brzdila, než co jiného. Takže ano, máte pravdu, Slováci také ten první leden slaví daleko víc než my. My spíš jako tak většinou nostalgicky vzpomínáme na to Československo. Oni skutečně slaví vznik svého suverénního státu. A myslím si, že ta touha potom jejich státu byla tak veliká, ne. Že se s tím nic jiného dělat nedalo. Já se jako vlastně nechci o tomhle debatovat. To už je vlastně 30 let stará záležitost a teď už o tom můžeme mudrovat, ale nic s tím neuděláme. Já jsem jenom jako urputně neměl rád Vladimíra Mečera. Byl jsem prostě přesvědčený o tom, že částečně s tím manipuloval i se slovenským veřejným míněním. To určitě mi všichni, ale ona, kdyby tam ta poptávka nebyla, po té suverenitě nebyla, tak on tím nemohl manipulovat. Zase řekněme to, vidíme na tom něco pozitivního. Já si myslím, že nikdy nebyly vztahy mezi Čechy a Slováky tak dobré jako teď. Oni jsou totiž až podezřele dobré. My jsme se rozešli, abychom se sešli v Evropské unii a samozřejmě ty vazby, které jsme na sebe měli, na to ošklivé se zapomnělo a to dobré se pěstovalo dál, takže ty vztahy jsou skvělé a Václav Klaus i Vladimír Mečiar samozřejmě byli u toho, když to rozdělovali. Na druhou stranu to rozdělení proběhlo mimořádně kultivovaným způsobem. Nejenom, že nepad výstřel, to nemluvím o výstřelu, ale já jsem u toho dělení byl. Já jsem byl úředník federální vlády v době dělení federace a podílel jsem se na tom. A ty rozhovory o dělení toho majetku, infrastruktury, což bylo nesmírně komplikované, tak byly velmi přátelské a na obou dvou stranách musela být veliká velkorysost, aby to proběhlo. To je bez debaty. To zase jako musím říct, že to se povedlo. To je bez debaty a Slováci v pořadí jako nejpřátelštějších nebo nejlépe vnímaných národů navždycky v Česku budou na prvním místě. Za našeho života určitě, nevím, jestli se to někdy změní, ale prostě budou navždycky na prvním místě a na druhém se budou možná střídat Rakušané, Poláci nebo něco podobného. Nevím, ale Slováci jsou prostě číslo jedna. A teď ta otázka nebo ta polemika, jako kdo došel dál. Já spoustu věcí Slovákům závidím. Jo. Určitou jejich modernost, jo. Třeba v populární hudbě.
Jo, jsou prostě modernější, jsou trošku víc dopředu, jsou možná volnomyšlenkářtější, nevím. Závidím jim euro, přiznávám. Závidím jim asi prezidentku Zuzanu Čaputovou. A nezávidím spoustu dalších věcí. Jo. Velké rozdíly mezi bohatými a chudými. Možná takovou agresivnější oligarchizaci země, to jim nezávidím. Ano, to jste řekl hezký termín, ta agresivnější oligarchizaci země. Oni mají s velmi milou a reprezentativní prezidentku, ale všimněte si, že ta prezidentka v zásadě s tím nic moc neudělá. Dole pod ní to bahno běží, jak si možná velmi jako poměry ve vládní koalici a parlamentu jsou nejhorší za mnoho let. A byť u nás ta oligarchizace taky strašila a straší, tak tam je mnohem agresivnější, jsou v něm mnohem dál. Já s váma souhlasím, závidím jim to euro. To je velká práce, kterou udělal Mikuláš Dzurinda s Ivanem Miklošem, kterým se povedlo vystřídat Mečiara. A díky tomu, že se povedlo odstavit Mečiara, tak se Slovensku povedlo vstoupit do Evropské unie a NATO. Jinak by tam nebyli přijati. A budiš řečeno, že to jsou dva obrovské diplomatické úspěchy, jak České, tak Slovenské republiky. Přesně tohle ten moment, totiž to jsem vzpomenul, jestli to bylo selhání politiků v tom roce 92, protože Mečiar, myslím, že to bylo v roce 98, vyhrál volby a Dzurinda mu s diplomatickou šikovností zabránil sestavit vládu. A pokud by tehdy ten Mečiar, byť vyhrál volby, tu vládu sestavil, tak pravděpodobně nevstoupili. Slováci nevstoupili ani do Evropské unie, ani do NATO. Jak by to dopadlo s Evropskou unií, nevíme, ale naprosto bezpečně víme, že kdyby Mečiar se v tom roce 98 ujal vlády, tak Slovensko nevstoupilo do NATO, což by pro nás nebylo dobře, protože my máme na východní hranici souseda, partnera v NATO. Takže to, že se obou dvou zemím podařilo ve stejný datum vstoupit do NATO, nebo být přijati do NATO, tam se nevstupuje, tam se přijímá, a být přijati do Evropské unie, to byly dva veliké diplomatické úspěchy, které, vzpomeňme na něj, založil Václav Havel začátkem 90. let a obě dvě ty země ho dotahly do konce. A kdybyste se mě zeptal, co jsou největší úspěchy obou dvou těch zemí, tak to, že se tohle povedlo. Že jsme se zakotvili v té bezpečnostní i v té hospodářské struktuře, jak NATO, tak Evropské unie. A to byly ty hlavní motory, které spolu s tržním hospodářstvím a svobodným trhem prostě během těch 30 let zvyšovaly naši životní úroveň. Když si vzpomeňme, když padla železná opona, tak na země jako Portugalsko, Španělsko, Itálie jsme se dívali jako na země hojnosti, my jsme proti nim byli žebráci. My jsme dneska na stejné, často i vyšší úrovni než oni. No číselně takže, ano, takže já myslím, tohleto měl takovou poznámku, že číselně možná po HDP to tak vypadá jako reálná životní úroveň, jako v Miláně a v Praze je pořád jako odlišná. A tak když si vezmete některá centra, tak ano. Jo. Ale když si vezmete to takzvané HDP na obyvatele, no tak jsme dneska už nejsme zdaleka nejchudší zemí v Evropě. Dneska jsme někde na průměru Evropské unie a kdokoliv z nás vyjede do zahraničí, tak už nejsme ti paštikáři přece. Tak jsme tam prostě naopak. V tom Rakousku, v té Itálii se jdete do té restaurace úplně stejně. Si to naopak užít a možná tam utrácíme víc než Holanděni. Takže za těch 30 let jsme opravdu ušli obrovský kus cesty k vlastní svobodě, k vlastnímu blahobytu. Samozřejmě jsme také spoustu věcí zvorali, to mohlo to být lepší, ale to může být vždycky. Ale máme-li těch 30 let hodnotě, no tak výlučně pozitivně. To určitě. Já mám hrozně rád ten váš nadhled, jo? Protože já mám zase naopak tendenci se někdy probořit do detailu anebo se nechat ovládnout emocemi nad něčím konkrétně negativním, ale je pravda, že za těch 30 roků jsme učili opravdu obrovský kus cesty. My jsme se změnili tak, že si to možná ani neuvědomujeme. Na druhou stranu jsme pořád byli, a on to řekl premiér Fiala teď v tom projevu, že jsme, nebo Mikuláš Bek to říkal při hodnocení našeho předsednictví, že z jejich pohledu jsme byli na začátku našeho předsednictví na periferii Evropy, kde nám vládl podivný člověk v konfliktu zájmu trestně stíhaný a tak dále. A že se nám povedlo se vrátit z té periferie
Evropy, dejme tomu na výsluní nebo mezi státy, které se berou vážně. Takhle nějak to myslel Mikuláš Bek. A to ani nechci komentovat toho Beka. Reálně, s tím vaším nadhledem, kde jsme jako v Evropě? Jak jsme vnímáni hospodářsky, politicky, kulturně? Tak my jsme samozřejmě po dobu vlády Andreje Babiše jsme strašně přišli o prestiž. Prostě byli jsme divná země s divným premiérem, o kterým si skoro všichni mysleli, že ty evropské peníze bere pro sebe, tak jako si to myslejí o Viktoru Orbánovi. No a když máte špatný prestiž, když máte špatnou prestiž jako premiér, no tak má špatnou prestiž celá ta země. To se povedlo vládě Petra Fialy během toho předsednictví změnit. Oni to předsednictví zvládli. A když slyším tu kritiku, jak se musím smát. Prostě když předsedáte Evropské unii, tak to neznamená, že tomu šéfujete. Vy jste moderátor, který je odpovědný za to, aby nastoloval ta správná témata, dobře to zmoderoval a choval se férově ke všem, kterým předsedáte, abyste se k ním choval férově stejně. A to prostě zvládnul jak premiér, tak ministři, předsedové těch jednotlivých rád. To skutečně moderovali na skvělé politické i administrativní úrovni. No a získali si velký respekt těch zemí, protože to, co bylo potřeba projednat během toho půl roku, to se skutečně projednalo. A opravdu se jim povedlo vrátit v České republice prestiž, kterou si zasloužíme jako průměrně velká, průměrně bohatá země Evropské unie. A co jsme nejvíc zvorali, co jsme promeškali? Tady padlo euro, z mého pohledu jsme promeškali euro. Euro mi velmi vadí, my jsme nebyl žádný důvod, abychom nevstoupili do eurozóny ve stejný datum jako Slováci. To znamená k tomu 1.1.2009. Když se mě někdo ptá, jestli máme přijmout euro, tak já vždycky říkám, z mého pohledu máme 13 let zpoždění. No tak u nás tam teď nevemou, protože neplníme ty kritéria. Teď to ani nejde, že? Tak to mě vadí, ale zase, řekněme, že já se na ty věci dívám spíše z pravicového pohledu. To znamená, že u spoustě věcí se mnou, když třeba si libuji v tom, jak se rychle zliberalizoval trh, jak se rychle všechno zprivatizovalo, tak se mnou někdo z levicového pohledu nemusí souhlasit. Tohle se nemělo privatizovat. To je ten váš nadhled, jo? Já ho mám rád, ten váš nadhled. Tam můžeme mít různé názory, ale řekněme si, tak jak jsme tu demokracii budovali, to znamená, budovali jsme instituce, procesy a taky vnímání každého člověka, jak ta demokracie má vypadat, tak si myslím, že jsou dvě velmi temná období. A to se nikdy nemělo stát a ta poškodila vnímání demokracie v naší zemi. To první byla opoziční smlouva, kdy sice tady formálně byla vláda a opozice, ale jenom formálně. Ta opozice neexistovala. Ano, to jsme viděli, že ministr byl formálně členem koalice, ale jeho náměstek byl zase kamarádil s tou opozicí. Ta opozice neexistovala, s tou opozicí přestaly existovat i kontrolní mechanismy. No. A vedle toho, že se během té opoziční smlouvy, jestli někdy startovala oligarchizace, tak to bylo za opoziční slovy. Když Andrej Babiš říká, vy jste mě zrodili, no tak jeho zrodila opoziční slova. Kauza Unipetrol byla v roce 2001. No, to byla takřka neuvěřitelná příhoda, kdy Unipetrol vyhrála tu veřejnou soutěž, nebo tu poptávkovou soutěž o privatizaci Unipetrol, vyhrála nějaká britská firma na přání Andreje Babiše, to bylo zrušeno. Vláda Miloše Zemana přiklepla Unipetrol Andrej Babišovi, který ho roka půl řídil a pak ho nezaplatil a vrátil státu. Jo? On ho v podstatě ty procesy pro sebe a pak ho vrátil státu, nezaplatil ani korunu. Tohle se odehrávalo v dobách opoziční smlouvy. V dobách opoziční smlouvy se odehrály nejhorší obchody v konsolidační agentuře. Ale především to znamenalo obrovský úbytek důvěry voličů v politiku. To znamenala opoziční smlouva. A něco podobného se z mého pohledu zopakovalo během vlády Andreje Babiše,
kdy jsme sice měli formální demokratické procesy, ale doopravdy už se to začalo blížit oligarchii východního typu, protože vládnul člověk, který si ty procesy v tom státě přizpůsoboval svému vlastnímu obohacování, tak aby to bylo sice legální, ale obohacovalo ho to. To je oligarchické řízení. Takže to jsou dvě temné kapitoly, které v nás obě dva zanechají stopy a budou se dlouho napravovat. A poslední roky prezidentování Miloše Zemana teda na to... To samozřejmě. To je vlastně tomu, jako dobře, no, tak Miloš Zeman se intenzivně podílel na té opoziční smlouvě i na tom vládnutí Andreje Babiše. Ten na tom nese velký podíl. Tak pojďme od bilancování, kdy se asi oba dva shodneme, že s nadhledem jsme udělali obrovský kus práce, vždycky mohlo být něco lepší, ale podle mého soudu jsme jako uspěli. Když já jsem byl ve dvou vládách, kdybyste se mě zeptal, jaké chyby udělali vlády, v kterých jsem seděl, jaké chyby jsem udělal já osobně, no tak tady můžeme sedět poměrně dlouho, já jsem si těch chyb poměrně detailně vědom, ale kdo nic nedělá, nic neskazí. Jsme lidi, kdybych býval věděl, co bude s televizemi, tak bych možná v roce 2015 se choval jinak, ale to je takový kdyby. Já osobně teda považuji za velký dluh, možná deficit nějaké reformy vzdělávání, trochu větší vzdělanost a trochu větší důraz na vzdělanost. Ono to s politikou souvisí. Čím méně jsou lidé vzdělaní, tím více podléhají jednoduchoučkým řešením typu pan Bašta napíše na billboard odvolám vládu, zastavím zdražování nebo něco podobného. A tam vidím, možná je to dáno tím, že jsem na tom ministerstvu školství seděl chvilku. Trochu jsem se s tím seznámil, tak tam vidím nějaký deficit, který já možná... Já se bojím, že máte pravdu, protože ty poslední desetiletí samozřejmě tu potřebu vzdělávání strašně změnily technologie. Ten obrovský neomezený přístup k informacím online změnil tu potřebu vzdělávat se tak, abych se v těch informacích uměl orientovat. Ne, abych bifloval jako za Rakouska-Uherska. A to myslím, že se, nechci si hrát na odborníka na školství, ale to myslím, že se nepovedlo, že se stále vyučuje stejně jako před 100 lety a že to nezachytilo, že vzdělávání u nás nezachytilo ten technologický výstup. A když vidíme ty hrůzostrašné historky rasismu a těch různých demonstrací pana Vrábela, ty jednoduchoučký hesla, odvoláme vládu a nebude drahota, ta neschopnost si... To byl takový přesah do politiky, ta neschopnost si dát dohromady informace či případně najít souvislosti. Takhle jsem to myslel. A ono to není samozřejmě jenom o té gramotnosti občanské i finanční. Ono je to také o konkurenceschopnosti těch, kteří se vzdělávají. My nejsme země, která má významné surovinové zdroje. My nemáme ani vlastně žádné jiné bohatství, než tu naší šedou kůru mozkovou. No a chceme-li prosperovat, chceme-li bohatnout, tak tu šedou kůru mozkovou musíme vzdělat tak, aby byla konkurenceschopná. A asi se nám to neúplně daří. Když se podíváme na žebříček vysokých škol českých, jak si stojí ve světové konkurenci. Jste mluvil o té večeři premiéru. Já jsem docela se zájmem to sledoval, se zájmem jsem si četl teda ty výstupy, které z toho bylo. Prohlížel jsem si fotky. Upřímně, u některých lidí mě napadalo, jak se to mohlo stát. Jak se to mohlo stát, že Jiří Paroubek byl prostě předsedou vlády, když po večeři, nevím kolika premiérů, 9 nebo kolika, říkal, že nejvíc ho překvapilo, že si mysleli, že je vegan nebo takovýhle jako řeči. A jak se to mohlo stát? Na druhou stranu nebyl tam Bohuslav Sobotka, což mě překvapilo. On se úplně stál z veřejného života a osobně ho považuji za nedoceněného premiéra. Nebyl tam pan Tošovský, který myslím, že bydlí ve Švýcarsku, nejsem si jist, nebo někde v zahraničí, takže to není. Naposled jsem o něm slyšel, když havaroval v New Yorku, ale... nebo v Americe, nevím. A samozřejmě logicky tam nebyl Stanislav Gross, který už tam není. No. Takhle, mně se to v každém případě líbilo. Bylo to neobvyklé, zase když se podíváte do světa, tam je to celkem standardní. Tam při slavnostních příležitostech vidíte narovnány ty premiéry od těch nejstarších, v Anglii od Tonyho Blaira až po Terezu Mayovou.
A prostě jsou chvíle, kdy se sejdou všichni, jakkoliv se třeba nemají rádi. A když jsem se na ten obrázek koukal, tak jsem si říkal, tebe mám rád, tebe nemám rád. A oni to tak mezi sebou mají určitě taky. Někoho mají rádi, někoho ne. Přesto se uměli u toho jednoho stolu sejít a oslavit spolu ty 30. narozeniny toho státu a mně se to moc líbilo, protože prostě jsou chvíle v té zemi, kdy se bez ohledu na to, co si myslíme a jak moc se máme nebo nemáme rádi, tak se musíme umět sejít všichni za nějakou společnou ideou nebo za nějakým společným symbolem. A to bylo prostě od Petra Fialy skutečně hezké a významné gesto. Jako symbolické, nemyslím si, že se tam všichni rozuměli nebo byli schopni si jako popovídat, to asi ne, ale bylo to jako symbolicky pěkný. No, mně se strašně líbilo, co o tom napsal Mirek Topolánek. Premiéři, jak je neznáte, vlídný Miloš Zeman, vtipný Václav Klaus. Tak určitě si to i užili. No, no a teď tenhle ten rok máme volby prezidentské, což už je zhruba za týden, nebo za 8 dní, to na příští pátek je první volba, nebo první den toho prvního kola voleb. No, pak roka půl žádný volby nebudou, což je teda výjimka. Bude úleva. Bude úleva, že nebudou volební kampaně, že nebudou tyhle ty řeči, ale ty volby jsou významné. Bude se volit prezident a já, víte, já tady dlouhodobě říkám, že hlavním kandidátem je Andrej Babiš, že všechny sny o tom, že do druhého kola nepostoupí Andrej Babiš a tak dále, jsou jenom sny. O tom jsem přesvědčen. Na druhou stranu, myslím si, že minulý volby byl překvapení Pavel Fischer, který vyskočil na 11%, když mu dávali šance zhruba 3 a nakonec skončil třetí. Já si myslím, že nepříjemným překvapením těchto voleb bude Jaroslav Bašta. Oni ty naše průzkumy, které jsme si dělali, tomu trochu napovídají, ale bude to tak. Já když vidím ty jednoduchoučký hesla, odvolám vládu, zastavím zdražování, zastavím válku, sice nevím přesně, jak se to dělá, tak je to tak, že některý ty voliči prostě nejsou dostatečně vzdělaný, aby viděli, že to prostě nejde udělat. Jo. Já se obávám, že skutečně Jaroslav Bašta překvapí, že oproti těm zveřejněným průzkumům bude mít víc, že je to žhavý kandidát na čtvrté místo. No, aby jsme se nedivili, jo. Ale nemyslím si, že to může dopadnout tak, že od 4. do 9. místa má někdo šanci. Mě to mrzí. Musím říct, že mě to mrzí, že by ty volby byly mnohem pestřejší, kdyby ty šance byly pestřejší, ale tím, jak se to na základě těch průzkumů skoncentrovalo na ty tři favority a řekněme, že ještě čtvrtina je nerozhodnutá, což je strašně moc, tak si stejně myslím, že si to rozdělí ty tři favority mezi sebou. To znamená, že finále bude mezi pány Babišem, Pavlem a paní Nerudovou. Prostě někdo z těch tří vypadne a ty dva budou ve druhém kole. Jo. Neumím si představit, že by to bylo jinak. Já si to teda myslím taky. Problém je v něčem jiném. Jo. Nám vychází Andrej Babiš okolo 30%, což odpovídá těm jeho skalním voličům hnutí ANO. Akorát byla tam ta otázka, kam se ztratili voliči SPD v době, kdy Jaroslav Bašta měl v průzkumech 2-3%. Jo. Oni se nestratili, oni mu dají 10-11, logicky vzato v druhém kole, pokud k volbám půjdou, tak šance Andreje Babiše jako výrazně vzrostou. Zvládíš třetina nebo 25% lidí rozhodnutá zatím není a současně říkají, že k volbám půjdou. Ono lze očekávat vysokou účast, jo? Podle mého názoru bude přes 80%. Já nevím, jestli je to tak jednoduché s tím, že jako ti, kteří budou volit Jaroslava Baštu, pak všichni půjdou volit Andreje Babiše. To si nemyslím. Spousta z nich zůstane doma. Někdo bude volit možná pana Pavla, někdo paní Nerudovou, nevím, ale vím, že to není tak. Mám tu zkušenost, že to není tak, že kandidát nejenom v prezidentských volbách, ale i v těch senátních, když řekne, já odstupuji, nebo když nepostoupuji do druhého kola, já prosím své voliče, aby volili tuhle osobu, tak to vůbec neznamená, že tam ty voliče nasypá. To je jasný. No. On se každý rozhoduje podle sebe. To známe, ale čistě jako myšlenkově si myslím, že většina těch voličů, pokud těm volbám půjdou, tak... Proto... Pro mě samozřejmě je noční můra Andrej Babiš na hradě. No, o tom mluvím. No. Myslím, že by byla nekonečná série mezinárodních ostud, že to je obrovské riziko destrukce právního státu a demokracie.
Ne, o tom mluvím. To je téma, jo. Já teď nevím, jestli bude ve druhém kole paní Nerudová nebo pan Pavel, ani vlastně o tom mluvit nechci. Jeden z nich to pravděpodobně bude na tak tom se shodnout. Tak já bych nejradši, by to byly oba, že? No jasně, no, ale podle všeho to tak prostě nebude. A já chci mluvit o, možná jako varovat, jo, nebo to otevřít, jo, že ta šance, že Andrej Babiš bude prezidentem, je jako velká. Možná je potřeba si to pojmenovat i ve vztahu k tomu, jak jsme bilancovali, že největší ostudy byly opoziční smlouva a potom prostě ta nekonečná série evropských ostud v Andreje Babiše. Ta nikdy takhle. Miloš Zeman i Andrej Babiš se vyznačují tím, že mají-li v rukou nějaké pravomoce, tak je využívají primárně ve svůj prospěch, nikoli pro veřejný zájem. Kdyby byl, to jsme viděli u Miloše Zemana, jak dokázal nakládat s formálními pravomocemi prezidenta. Ústava nikdy nepředpokládala, že by se takhle prezident mohl chovat, ale on si ho tak vyložil a tak se choval. Nepochybuji, že úplně stejně by se choval i Andrej Babiš, což samozřejmě tu demokracii strašně poškozuje. A hlavně by to byla obrovská mezinárodní ostuda i v okamžiku, kdy my tady teď diskutujeme, natáčíme, říkám našim divákům, kolem 14:00 tak Andrej Babiš pronáší svoji závěrečnou řeč obžalovaného před soudem, kde je obžalován z trestné činnosti podvodu, okrádání daňových poplatníků. Jenže to je už jenom to, že to je favorit na naše, na to být naší hlavou státu, jeden z favoritů teda. Už jenom to je naše obrovská ostuda. No. Takový člověk přece nemůže kandidovat, když stojí před soudem. Může a má dobrou šanci vyhrát. Pochodem, no. Jak teď ty televize všechny... Já jsem myslel, normálním státě. Ne, teď ty televize všichni říkají, že tu volbu rozhodne tu televize Nova nebo televize Prima. Já jsem se tady na Barandově odmítl zúčastnit takových těch legračních show, kdy tam je 8 kandidátů a všech se jich zeptáte, co si myslíte o euru. U 8. už si vůbec nepamatujete, co říkal ten druhej, takže to jsem tady odmítl dělat. A ono to včera byla super debata na Primě a ta sledovanost byla asi 400 tisíc lidí, což je zhruba třetina seriálu Zoo. Jo, to... Jenom říkám, že žádný super debaty ty volby nerozhodnou a ty lidi budou rozhodovat jako sympatiemi. Já mám prostě čím dál tím větší obavu, že žádný soud Andreje Babiše, závěrečná řeč, je od toho nemůže odvrátit a Andrej Babiš má našlápnuto. Tu jeho naprosto skalní, jako každý kandidát má své skalní fanoušky, které nezvrátí vůbec nic, samozřejmě. Ale bavíme se o těch 20-25% nerozhodnutých. No proč jsou nerozhodnutí? Protože čekají do poslední chvíle. A tady já si myslím, že třeba výsledek toho soudu může významným způsobem ty nerozhodnuté ovlivnit. Toho skalního fanouška to neovlivní. Ten by volil Andreje Babiše, kdyby byl... Můžu dokonce očekávat, že v pátek, možná zítra soud rozhodne o vině. Ale ty nerozhodnuté to ovlivnit může a ty nerozhodnuté může ovlivnit i ta debata. Sebemenší chyba v té debatě. Si vzpomeňte před 10 lety, kdy Karel Schwarzenberg poměrně poctivě odpověděl pravdivě na otázku Benešových dekretů. No ale protože to neřekl úplně šikovně, tak ho to zničilo. Ano, to pak druhý den vyšly celostránkové inzeráty. Jedna taková věta v debatě, kterou okamžitě využije ta protistrana, může pohřbít naděje i toho největšího favorita, protože ty nerozhodnuté přikloní na tu druhou stranu. Já to z vás cítím, že si myslíte, že to Andrej Babiš nevyhraje. Já doufám, že vy cítíte ze mě moje noční můry, že Andrej Babiš to vyhraje. Vy ze mě cítíte to obrovské doufání. Já si umím představit, že platí jedno pravidlo, že když něco může špatně dopadnout, no, tak to také špatně dopadne. Takže já to se z mé strany se to nedá říct, že to tvrdím. Já v to pevně věřím. Já mám tuhle zemi rád a každý k ní máme nějaký vztah, ať už si politicky myslíme cokoliv. A mít takového člověka jako hlavu státu znamená tu zemi poškozovat. Znamená, že bude mít pořád tu ostudu. Znamená, že to, co se teď povedlo vládě Petra Fialy, že jí významně zvedla prestiž tím dobrým předsedou. No takže o tu prestiž zase přijdeme.
když bude něco takového. No se to pravděpodobně jako stane a zase budeme tou jako náš prezident. Zemí, kde mají prostě divnýho prezidenta. No, takhle to nějak bude. No. Ale jak říkáte vy, no, když může něco špatně dopadnout, tak to možná taky špatně dopadne. Tak doufejme, že ne. Pane Kalousku, mě teď jako, musím říct, trošku nakrknul Petr Fiala, když jsme ho jako pořád chválili, jo. A to je v té kauze Hladík, jo. Já jsem tady trochu kritizoval, protože jako to, že lidovci trvají na kandidátovi, který se tam nějak zapletl na tom magistrátě do něčeho, a vlastně nevíme jako do čeho, jestli se vůbec zapletl, jak to je, dobře. Tak oni si to nějak uvnitř jako vydiskutovali, prověřili a trvají na nominaci Hladíka na ministerstvo životního prostředí. Jurečka, to znamená šéf KDU ČSL, trvá, aby byl tedy nominován. Petr Fiala to udělal, sám se s tím jako seznámil, vzal si nějakou dobu na rozmyšlení, myslím měsíc, teď to předložil Zemanovi a on řekl, že to prostě neudělá. Jo. A mě tam chybí jako bouchnutí do stolu. To mě taky, no. Jo, takové protože jestli to, už to takhle je, tak... Takové to beru na vědomí, že pan prezident mě může kdykoliv nohy, něco. Tak, a beru to na vědomí, tak to si myslím, že ne, že měl ten premiér ukázat sílu. A druhou stranou asi nechce otvírat zbytečně nějakou frontu. Ale souhlasím s váma, mě tam to bouchnutí do stolu bydlí. Jinak si myslím, že řešení je jednoduché, pragmatické. Nevím, jak se samozřejmě pánové rozhodnou. Ale oba dva víme, známe Miloše Zemana, víme, že ho nikdo nedonutí do konce mandátu. Je to 9 týdnů. No. Těch 9 týdnů, že ho nikdo nedonutí toho podepsat. Tak jako, kdybych byl na místě pánů Fialy a Jurečky, no tak pan ministr Jurečka by ho měl jmenovat svým prvním náměstkem. To udělá první náměstky, dá mu plnou moc. Ministrovo dá mu plnou moc, bude ministrovat jenom formálně, no a za těch 9 měsíců bude jmenovat ministrem. No. Protože ten úřad je důležitý a nemůže být bez přímého vedení. A je jasné, že ministr práce a sociálních věcí, předseda strany, nemůže řídit ministerstvo práce sociálních věcí a ještě ministerstvo. Ale ne, prakticky se to musí udělat tak, že ministrem teda zůstane Jurečka a prvním náměstkem se stane Hladík, protože ten k tomu nepotřebuje ministr žádný souhlas nikoho. Premiér s tím souhlasit bude, to znamená, nevyvolá to tenzi v koalici a bude. A ministerstvo Hladík by formálně ministroval. Já vím, ale jestli je to nezbytně nutný, že jo? Jestli je to nezbytně nutný, proč prezident to prostě nepodepíše, ale o tom jsme se bavili už mockrát. Že? Ano, tak to je prostě ta zlomyslnost Miloše Zemana, on ten písek do ložisek bude sypat do poslední chvíle. Já jsem teď viděl takový čísla, vyšlo číslo teda schodku státního rozpočtu za minulý rok, což je minus 360, předtím to bylo asi minus 420 a třetí v žebříčku je rok 2009, to je minus 192, to je váš. Jo. A já jsem si teď jako potom vzpomněl, a tady jsem to taky komentoval, Miroslav Kalousek je nenáviděný ministr financí, ne proto, že dosáhl minus 192 miliard, tehdy byla těžká finanční krize, ale za to, jak na to zareagoval. Škrty omezením státních výdajů, prostě úsporným režimem státu, takovým volnoběhem státu. Za to vás znenáviděli. A to ještě můžu vám skočit do řeči. Já se hlásím k tomu, že ten rozpočet byl můj, ale my jsme, naše vláda, v naší vládě byla vyslovena nedůvěra v březnu. Kdyby ta Topolánková vláda nepadla v březnu 2009, tak já jsem v dubnu předložil novelu státního rozpočtu. Ten deficit by nebyl 192, byl by 140. A nenáviděli by mě ještě víc. Přesně tak. No, akorát to byla pořád půlka toho, co se dosáhlo letos a méně než půlka, co bylo předloni. A vy jste na to reagoval logicky, škrty, předcházel se tomu, když tam ty čísla se řítily do průšvihu, tak prostě následovaly úsporná opatření. Teď ty čísla jsou dvojnásobný a já říkám, nikdo ze současné garnitury nechce následovat osud Miroslava Kalouska, protože nechce podepsat ty škrty, takže to běží. Já vím, ale víte, co mě na to mrzí? Že tam není problém to celkové číslo. Protože k tomu u toho celkového čísla musíte zohlednit ty mimořádné výdaje, které souvisí s válkou. Tam je problém toho strukturálního deficitu. Ten zdědila Fialova vláda po Babišovi a já bych ještě pochopil, kdyby vzhledem k válce ho nesnižovali nebo snižovali málo a pomalu.
ale oni ho zhoršujou. Prostě rozpočtem na rok 2023 vláda zhoršila strukturální deficit, už tak příšerný po Babišovi. Přitom se vymlouvá na válku, ale řekněme si, co jsou ty hlavní věci, které zhoršily tu strukturu. To, že se mimořádnou valorizací úplně utrhly důchody od reálných mest, důchody, které byly na 40-42% k průměrné mzdě, tak jsou na 46%. Tou šílenou pětistovkou za vychované dítě, já říkám, bohužel i za to nevychované, a nárůstem počtu státních zaměstnanců. To jsou tři hlavní důvody, nebo tři hlavní fenomény, kterými zhoršila Fialova vláda už tak hrozný Babišův strukturální deficit. A prosím pěkně, ani jedna z těch tří věcí nesouvisí s válkou. No, ta souvisí jenom s neschopností řídit veřejné rozpočty a s populismem. To... Já jsem jako naznačoval, že Zbyněk Stanjura, Petr Fiala se prostě bojí toho, že budou nenáviděni stejně jako tehdy Miroslav Kalousek. Ale jednoho dne musí přijít někdo, kdo udělá to samý. Jo. Víte, no, problém je, že čím déle se to bude oddalovat, tím víc to bude bolet. Já chápu, že každý politik se bojí, že bude kvůli tomu nepopulární. Ale víte, co by bylo úplně nejhorší? Prohrát volby a ještě přitom zničit veřejné rozpočty. Takže já bych tady na jejich místě radši ty veřejné rozpočty uzdravoval. S tím rizikem, že ty volby prohrajou a potom buď jsem uzdravil veřejné rozpočty a prohrál jsem volby, nebo jsem uzdravil veřejné rozpočty a vyhrál jsem volby. Ale prohrát volby a zničit veřejné rozpočty, s tím bych opravdu nerád odcházel, to je na jejich místě. Mě překvapilo, když jste u těch průzkumů, tak mě velmi překvapil průzkum Medianu pro Český rozhlas. Jak se lidi dívají na ty deficity státního rozpočtu. Já jsem myslel, že nás tady pár takových podivínů, jako já, Mojmír Hampel, Luděk Niedermayer a všem ostatním je to jedno. Ale ono to vadí skoro polovině lidí. Jestli to vadí skoro polovině lidí, no tak to je velké politické to téma a mělo by se s tím něco dělat. Taky to jako pravidelně vyhrává volby, akorát ono to funguje tak, že mě to vadí, ale šetřit se má někde jinde. Mně se musí přidat. A svůj boj proti schodku státního rozpočtu jsem dokončil tím, že mi to vadí. S tím mám bohaté zkušenosti. A ještě jedno téma, který... Já nevím, všiml jste si toho, co připravuje ministerstvo vnitra? Boji proti dezinformacím. Mně to přijde jako taková docela zásadní věc. Jo. Oni vzali 100 milionů korun, chtějí připravit a dát to médiím, který podle rozhodnutí vlády budou bojovat s dezinformacemi. Mně to přijde jako čistá korupce médií. Jo. Hele, já nemám ponětí, jak jestli jsem... Já chápu, že to je kontroverzní. A na druhou stranu, podívejte se, jsme evidentně, je proti nám několik let vedena hybridní válka informační. O tom není pochyb. V té válce se musíme bránit, protože v ní prohráváme. Sami to vidíme, jak prostě lidé podléhají těm dezinformacím. Vedle toho... V okamžiku, kdy trh má rozparcelováno několik opravdivých oligarchů, myslím teď mediální trh, no. Tak si nemyslím, že je špatně, když ten stát podpoří nezávislou novinařinu, protože to není nic jiného než ochrana demokratické plurality a to je strašně důležité. Jo, to chápu, akorát mě vadí to, že... Mě vadí to, že o tom bude rozhodovat vláda, kdo je nezávislý, jak kdo není. Je to asi stejný, když to zobecním, jako můj přístup k windfall tax. Principiálně s tím souhlasím. A ten ďábel je ukryt v detailu a je strašně důležité na tom, jak se to doopravdy zprocesuje, jak to bude doopravdy děláno, aby to neskončilo s tím, že to opravdu, že vláda si bude uplácet některá svoje média. To doufám, že takhle nedopadne. Ale když bych se to říkal, když něco může dopadnout blbě, tak to z největší pravděpodobnosti no, dobře, dopadne. Jako občas musíme si navzájem, třeba Babiš nebude prezidentem a tohle dopadne dobře. Že? Ale určitě bych vládu nekritizoval principiálně za to, že chce vynakládat nějaké zdroje na boj s dezinformacemi, popřípadě, že chce podpořit nějaká nezávislá média.
Nesmí to samozřejmě skončit tím, že ta média díky tomu budou vůči vládě servilní a že se z nich stanou najednou média vládní. To by nemělo být. No. Já bych třeba jako víc přivítal, kdyby třeba u tištěných médií se snížila DPH nebo něco podobného a bylo to plošné. Ale podpora všech. No. Potom podpoříte i Andreje Babiše. Já nechci podporovat nakladatelství Mafra Andreje. Já jsem dokonce ty noviny přestal kupovat, abych ho nepodporoval. Proč bych jim měl snižovat DPH? No, dobře. A tímto přáním, aby věci, které můžou dopadnout špatně, dopadly dobře, bych se dneska rozloučil. Děkuju. Taky děkuju a zase příště.